Hello, I'm Ilona, and we're in Explore Together 1, page 29. And today we'll talk about insect camouflage. Jak se kryje hmyz? Pustíme si to slovíčko camouflage, jak oni to přesně vysloví. Camouflage. Znamená to maskování nebo kamufláž. Takže zvířata mají takové mimikry, že se můžou schovat podle toho, jak oni vypadají. Takže mají podobný vzhled jako třeba list nebo cokoliv na stromě. Tak, první zvířátko, tady máme bee, včelka. Number two, butterfly, motýl. Number three, leaf insect, a to je takzvaný listový hmyz. Listový hmyz, já vám ho tady ukážu ještě na počítači. Ti broučci vypadají prostě opravdu jako listy, takže se snadno schovají ve stromech a nepřítel je neuvidí. A poslední tady máme caterpillar, což znamená housenka. A naším úkolem je teď listen and point. Poslouchejte a ukazujte. Pojedeme po těch barevných čárách a dozvíme se něco tady o tom hmyzu. Listening 59. Listen and point. 1. This is a bee. It's yellow and black. It can hide in a yellow flower. 2. This is a butterfly. It's orange. It can hide in an orange flower. 3. This is a leaf insect. It's green. It looks like a leaf. 4. This is a caterpillar. It's brown. It looks like a stick. Tak, možná to na nás bylo příliš rychle, tak půjdeme ještě jedno. This is a bee. It's yellow and black. It can hide in a yellow flower. To it can hide znamená umí se schovat. Schová se do žluté kytky. Number two. This is a butterfly. It's orange. It can hide in an orange flower. Schová se do oranžové kytky. This is a leaf insect. Toto je listový hmyz. It's green. It looks like a leaf. Vypadá jako list. This is a caterpillar. It's brown. It looks like a stick. Vypadá jako klacek. Tak, my teď tady budeme mít cvičení 3. Máme si přečíst věty a říct, o jaký hmyz se jedná. Sentence number one. It can hide in a flower. Other animals can't see it. Schová se do kytky a ostatní zvířata ho nevidí. So, two insects. Number one is a bee. It can hide in a yellow flower. And the second is a butterfly. It can hide in an orange flower. Because bee is yellow, black and yellow. And a butterfly, this butterfly is orange. Okay, sentence number two. It looks like a plant. Camouflage helps it stay safe. Vypadá jako rostlina a maskování mu pomáhá, aby zůstal v bezpečí. Safe znamená bezpečí. Takže camouflage helps it stay safe. Maskování mu pomáhá zůstat v bezpečí. So it is a leaf insect. It's green and
It looks like a leaf. And it's a caterpillar. It's brown. And it looks like a stick. That's all for today. Bye-bye and see you later.